Romana Milulku, to jsou letní ostřílení borci, takže místní, Jiřího Soumara, ty se zúčastňují taky pravidelně v těch závodů. Pane, já vás vítám, ahoj Dan. Škoda, Felicia 1-3 Sport. Tak kde jsou nějaké stezky? Už se na vás řítěj. Pusté jsem. Děkuji. Taky se těšej na stezky. Děkujem. Tak Jirko, nebo kde bude? Roman? Jirka. Tak malinko to zhodnoť. Jak se těšíte? Ha ha ha.